No, chci se omluvit takhle na začátek, že dlouho nebylo video z Projekt Flight. V době, kdy to natáčím, tak je to nějaký 2 měsíce. Což ano, je dlouhá doba. Už jste si to žádali dlouhou dobu, ať to natočím, tak tady to máte. Dneska teda budeme se pokoušet dát ty nejlepší landingy, co tady vůbec můžeme dát. Pár jsem jich už i dál, ale ty nebyly 100%. Takže v dnešním videu si krásně prozkoumáme ty nejlepší landingy, jaký můžeme vůbec dát. Asi bych to chtěl udělat na víc jakoby dílů, protože tu máme nespočetně letadel. A první si myslím, že můžeme dát tady ty 2 letadla, což je Airbus 220 a Airbus 320. Tak, dáme si tady třeba Liverku, to je jedno, třeba tady Air Senegal. No a budeme muset jít na nějaký letiště, který má dlouhou dráhu, což možná je tady Punta Cana, nebo možná London Gatwick. Koukám, že možná ten London Gatwick, protože my máme přistát někde tady v těch místech, ale my to uděláme jinak. My přistaneme už tady, protože budeme potřebovat co nejvíc dráhy, aby jsme to vůbec dobrzdili. Takže vybereme si dráhu, nebo spíš gate v nejblíž k dráze. No a jednoduchý proces pushback, zapnutí motoru, jedeme. Tak, motory máme nastartovaný, možná, jo, já jsem vypushbackoval blbě. Tak, no a my můžeme jet tamhle na tu dráhu a připravit se na dnešní první take-off. Koukám, že tamhle máme, co to je, to je American. Takže počkáme, až bude v bezpečné vzdálenosti a potom pojedeme my. Asi to takhle oblítnem, nebo jakoby, já jsem to chtěl jakoby takhle celý oblítnout a přistát takhle, jak jsme, ale to je asi zbytečný. Takže můžeme jet a uvidíte, jak přistanem. První vzlet, první přistání se blíží s Airbusem 220, zkusím to dát co nejlepší. Tamhle máme, koukám, British. Tak já nevím vůbec, jak budu přistát, jelikož tamhle je, že jo, British a on asi jde přistát z jiné strany, takže to asi můžeme udělat, jak jsem to říkal, podle plánu. Myslím si, že to ničemu vadit nebude. Tak hezky se tady krásně srovnáme a jdeme na náš první landing. Máme celou dráhu, takže se toho vůbec nemusím bát. Minus 43, OK, OK, to je dobrý, ale přece jenom můžeme zkusit ještě lepší, já takhle vzlítnu hned a určitě můžeme zkusit ještě lepší, máme celou dráhu, já mám problém, že přistávám hned, jo, já můžu využít klidně celou dráhu, ale musím taky dát pozor na rychlost, jestli budu mít rychlost pod 90 knotů, tak půjdu sám už dolů a to bude těžký přistát. Takže si musím hlídat dílku té dráhy a rychlost. To je teď důležitý hodně. Tak, druhý pokus. Pojď mi. Ne. Necháme to na těch minus 43. Myslím si, že je to dostačující. Myslím si, že 43 je fakt dobrý. I když můžu klidně zvládnout i míň, ale myslím si, že i tak je to dobrý. No a my teď jdeme na jiný letadlo. Teď konc, tu máme Airbus 320. Což si myslím, že možná bude i lehčí. Jako nechci tady nic říkat, ale no to asi bude stejný, jo. Ale myslím si, že to bude možná lehčí, možná horší. Uvidíme. Jdeme si dát Liverku, třeba British Airways, je to jedno. Tak, London Gatwick, to je jasný a dáme si tu, třeba Titan Gate, to je jedno. Tak, stejný proces, pushback, startování motoru, to všechno známe. Tak a jedeme zase na tu drahu, jak jsme jeli minule. Tentokrát bych teda mohl zapnout už světla. Na to jsem minule zapomněl, no, stává se. Teďkonc bychom schválně mohli zkusit přistát z jiný kamery. Já mám pocit, že jo, tahle ta kamera, z ty bychom mohli zkusit přistát. Uvidíme, jestli to bude lepší nebo ne. Tak, teďkonc na dráze nikoho nemáme, ono je ráno. Já jsem to natáčel jakoby včera, ale jak jste mohli vidět u toho, jak jsme jeli s Airbus, já jsem 220, tak prostě jsem neodhadl zvuk a bylo to moc hlasitý, nešel jsem tam slyšet, takže jsem to celý musel, nebo ne celý ten začátek jsem nechal, jo, ale zbytek, ten prostředek konec jsem taky nechal, ale prostředek jsem musel nechat, jelikož jsem tam nebyl slyšet, teď jsem to zeslabil, takže doufám, že už je to všechno v pořádku. No natáčím to ráno, druhý den, no je 9 hodin ráno, takže tu moc jako lidí není, jo, takže to asi je pro nás dobrý. Každopádně nebudeme to okecávat, rovnou je
zapneme. Tak a jdeme nahoru. Tato letadlo je, myslím si, že je rychlejší, takový živější. Koukejte se na tu rychlost, už máme jako fakt hodně velkou. Ale to si myslím, že problém vůbec nebude. Dáme tady klidně klapky a ono to zpomalí. Tak blížíme se zase, tentokrát to musíme dát z tady té kamery. Ty vole, no, 65, no, to vůbec sem budu dát reverzi, jedeme rovnou nahoru. Upřímně, abych řekl pravdu, tak se mi vůbec s tím nedělalo dobře. Jako někdo tady tu kameru může mít rád, já ji ovšem nemám rád, protože, nevím, nějak mi to úplně nesedne, asi budu používat normálně tady tu klasickou. Tak, druhý pokus, pojď baby. Jako není to vůbec žádná sranda s tím přistát, ale počkej, pomalinku. Ty vole, 82, jo, no tak to jedeme rovnou nahoru. Není to žádná sranda, abych řekl pravdu, jako fakt to není žádná sranda s Airbusem 320. Tak pojď, další pokus, tentokrát máme jakoby celou dráhu, takže ajajaj. Ne. Není to úplně jednoduchý, tyjo, není. Čekal jsem to o mnohem lepší a o mnohem jednodušší teda. Aspoň teda, co jsem s tím lítil včera, tak mi to tak dlouho teda netrvalo. Tak pojď. Teď konc to padne, věřím tomu. Ne! Ty vole, já jsem nestihl zareagovat a dát to nahoru. Já si dám krásně autopilota, aby mi tady dělal tu rychlost, protože já to nedokážu furt takhle ovládat. Takže si to teď dáme na autopilota a uvidíme, no, nesmím letět moc rychle. Tak pojď, teď to padne, věřím tomu, teď je ta šance. Tak pomalinku dolů, fakt pomalinku. Bacha na tu rychlost, bacha na rychlost. No už jsi byl skoro dole, pojď, malinko, ještě malinko. 47, ne, já to nenechám, já chci ještě jeden pokus. 47 je jako krásných, ale já věřím, že tam dáme ještě ten lepší. Tyve, minus 81. Já nevím. Dám tomu fakt už poslední pokus a pokud to nevyjde, máme minus 47, to je podobný jako minulé. A 70, kašlu na to. Máme minus 47, což si myslím, že je pěkný, teďkonc bohužel to nevyšlo, je to takový těžší. Jako fakt s tím Airbusem 320 je to takový těžší, ale co se dá dělat. Napadlo mě, že taková jedna věc mě napadla, jo. Když tady děláme ty landingy, tak mě napadla taková věc, ve který byste se mohli i zapojit. Dal bych to asi do další série a nazval bych to hodnotím landingy fanoušku, něco takovýho. A šlo by tam právě o to, že vy byste mi posílali různý landingy, jak přistát. Já nevím, v Project Flight, v Microsoftu, X-Planeu je to jedno, třeba na nějaký mobilní hře. A já bych se to krásně na videjko takhle zhodnotil a byla by i šance krásně vás takhle zapojit do videek. Myslím si, že by to bylo zajímavý, schválně mi dejte vidět do komentářů, jaký máte na to názor. A dejte to samozřejmě like a odběr, to je jasný. Tak dáme to třeba sem, je to jedno, vypneme takhle krásně, když jsme už nastartovali, tak vypneme i motory. Tak vypneme a máme hotovo. No a tohle bylo pro tohle video všechno, pokud se vám toto video líbilo, dejte tu like, odběr a pokud byste chtěli nějaký druhý díl nebo pokračování, kde bychom se zalíbili s Airbusem 330, aka Butter Machine, což já ji nemám koupenou, to by jsem když tak dokoupil, to není problém. A potom, když tak můžeme dát tady Airbus 350, tak mi to napište do komentářů, dejte tu like, odběr. A taky bych chtěl poděkovat všem členům tohoto kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. Připojte se na náš Discord, který je dole v popisku, no a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.